Pustme si teď druhou část toho videa, které už jsem vám tady v té první jeho části přeložil z kanálu Redacted. Ukrajina odchytává lidi na ulicích, aby bojovali proti Rusku, a Putin to ví. Larry Johnson, tak bývalý analytik CIA, čili americké zpravodajské služby. Yeah, let's talk about that. So the office of Ukraine. Ano, hovořme o tom. Tak kancelář ukrajinského velitele armády, generála Zalužného, Commander-in-Chief Zaluzhny says he was wiretapped. Prohlásila, že on byl odposloucháván ve své kanceláři. When they were scanning his office, they found wiretap device. Když jako prohlíželi jeho kancelář, skenovali ji, tak našli štěnice takzvané. In his office. Now, as an ex-CIA guy. Tak teď Larry, jako bývalý hoch ze CIA. What alarm bells ring for you when you hear that? What does that mean? Tak jaký zvon alarmu zvoní, nebo co k tomu řekneš? Well, there's several possibilities, and you tam je několik možností. Can't rule any of them out at this point. Jo, kdo v tomto má svoji roli? Number one was that this was actually a deliberate effort by Zelensky to. Možnost číslo 1 je skutečně, že to byl úmyslný čin Zelenského. Wiretap him to listen in on his jo, aby ho napíchnul v té kanceláři Zalužného a věděl, o čem se tam baví a co dělá, jaké příkazy dává. Jo, takže aby věděl Zelenský, jaké možné spiknutí připravuje Zalužný. A nebo to také samozřejmě může být uděláno Budanovem. Kiril Budanov, to je šéf ukrajinských zpravodajců. Jo, že on potřeboval sledovat Zalužného. A nebo dokonce Zálužný sám to mohl tam nastrojit, ty štěnice, a pak, aby mohl říkat. Oh my God, look what we've discovered. No, můj bože, podívejte se, co jsem objevil tady. To build his meme that hey, Zelensky is acting. Jo, aby vybudoval dojem, teda spekulaci, že se Zelenskýho snaží odposlouchávat. Jo, a že tedy je potřeba Zelenského vyhodit, se ho zbavit. The one thing we know for certain is this story is another indicator of. Co víme jistě je, že tento příběh je další znak the growing chaos within the Ukrainian government. Rostoucího chaosu v ukrajinské vládě. And the growing, the decreasing ability of the United States. Jo, a snižující se schopnost Spojených států to control those events. Tady sledovat tyto události, jo? Tedy je to i svědectví poklesu schopností USA. Jo, že se dostávají ty Ukrajinci spod kontroly ze Spojených států. Ukrajinská vláda. Čili více faktů Zelenský, Zálužný, tak kontroluje ty své možnosti. Jo, on prostě ví, jak ten systém funguje, čili on si to mohl i nastrojit sám, Zálužný. Čili pro svůj vlastní benefit, prospěch, anebo ale ať je to jak chce, tak je to zase špatná zpráva pro Zelenského. Tak ty tady říkáš celé měsíce, že prostě je konec Zelenského na Ukrajině.
And of course we know the CIA's involvement in the intelligence. A my víme, že zapojení CIA v těch zpravodajských záležitostech inside of Ukraine for years. A i v těch zpravodajských sítích ukrajinských, takže je jasné, že se tak dělo po celé roky. Building out the SBU and the intelligence apparatus. I mean, they worked in už i při budování SBU a toho zpravodajského aparátu se na tom místě podílela nějakým způsobem CIA. Step to do this. Would it be out of character at all for the CIA to have planted something here, perhaps? Jo, tak bylo by to úplně mimo, mimo znaky, které zanechává za sebou CIA, to umístění těch štěnic. Jo, a mohlo by to znamenat to, že CIA se snaží podpořit Zálužného, jako aby narostl takzvaně. Jo, a degradovat Zelenského v této fázi. Může to být teda i v tom ruka CIA. Do you think that's in the purview? That's another possibility, but to není možné. Frankly, I don't think the agency has that ability. Já hrubě řečeno si říkám, že agentura se toho není schopná. Hollywood would give it to him, but jo, Hollywood by to jistě dovedl. I think I have a lot more confidence in the myslím, ale já mám větší důvěru v the skullduggery abilities of the Ukrainians. Jo, v té takové, abych tak řekl, neurvalé schopnosti ukrajinské zpravodajské služby. To pull something like this off. The United States may have been apprised of it. Možná, že to Spojené státy schvalovali, nebo CIA, že to mohla schvalovat. And could have, given it a thumbs up. So yeah, okay, go for it, do that. A mohla na to kývnout, dobře, tak to udělejte. But I think we're not seeing a wall of support. Ale myslím si, že to tak není, že nemůžeme tady vidět tu podporu, form behind Zelensky. Jo, která stojí za Zelenským. But the military is also under some pressure because you got also getting. Jo, tak ale armáda ukrajinská taky je pod tlakem. These reports that are, I think, don't recall, it was Wall Street Journal, Washington Post, about the attack on Krinky. Jo, teď se podívejme třeba i na tu záležitost, jak informovali Wall Street Journal, New York Times o té situaci u obce Krenky, to je na pobřeží Dněpru, jo, kde se měli podle tedy zpráv generálního štábu Ukrajiny před časem vylodit ukrajinské jednotky, které překročily Dněpr, tedy na ten východní břeh. This beachhead on the east bank of the Dnieper River, that they talk about these people that are untrained climbing out of boats. Jo, ovšem se ukazuje, že to jsou naprosto nevycvičení lidé, vojáci, kteří vyskakují z těch člunů po přeplutí řeky. Jo, a teď šlapou po tělech Ukrajinců, kteří tam přistáli před nimi a byli zabiti. Ovšem Ukrajinci jsou pod tvrdým tlakem Rusů i tam. Jo, a oni samozřejmě se teď Rusové snaží je zahnat zpátky, takže Ukrajinci se snaží stáhnout zpátky z břehu. Jo, a nevíte ani, jestli umí plavat nebo neumí. It's a mess, and they are making public pleas for the public to rise up and stop the military chain of command from. Jo, tak a i ukrajinská veřejnost žádá. Znovu ukrajinská armáda rekrutuje mariňáky, kteří ale ani neumí plavat, aby teda překročili Dněpr nebo zajistili překročení Dněpru.
It's a mess. And Je to prostě naprostý zmatek. Making public pleas for a teď se dělá veřejná žádost. The public to rise up and stop the military chain of command from... Jo, a aby veřejnost povstala a přerušila ten řetěz vojenského velení. Sending people to the slaughter. Jo, a aby neposílali další lidi do té řeže, jo, do toho masakru. Yeah, this was another New York Times piece. To byl další článek New York Times. I'm kind of shocked. There's two major New York Times. Jo, a já jsem právě znova v šoku. Dva velké pieces that seem to be really články New York Times, tak najednou calling out the duplicity of the Ukrainian government. Najednou vidí dvojakost ukrajinské vlády. The suicide mission, as this headline says, Ukrainian. Jo, říkají, že je to sebevražedná mise všechno, ty ukrajinské útoky. Marines on suicide mission in crossing. Že ty námořníci jsou na sebevražedné misi při překračování řeky Dněpru. The Dnieper River. In addition to the body snatchers story. I mean, these are two big. No a navíc ten příběh těch lovců lidí, chytačů lidí do armády, že, jako rekrutů. New York Times stories talking about soldiers being frustrated with tak dokonce ten článek hovoří o frustraci ukrajinských vojáků. Ukrainian officials and the government is corrupt and their silence is corrupt. I úředníků, že jo, ukrajinská vláda je skorumpovaná. And ultimately these individuals, the normal average Ukrainian is being killed. Jo, a jsou zabíjeni normální běžní Ukrajinci. And that's kind of the if you funnel these New York Times pieces down, that's at the heart of it. That innocent Ukrainians are. Tak když si najdete tyto články, tak zjistíte, že nevinní Ukrajinci being killed because of these corrupt bureaucrats. Jsou zabíjeni kvůli těmto skorumpovaným byrokratům. Yeah, this is not a coincidence. Whenever government jo, to není souvislost, to není náhoda. Policy is changing, it changes in the pages of the New York Times. Jo, prostě najednou změnili tón, jo, na těch stránkách New York Times. No přesně jak tady, to se shoduje, takže je to řízené z Washingtonu asi, na to náhlé prozření, jo, že vlastně Ukrajina je před debaklem a že je tady na obzoru další Afghánistán pro Spojené státy. These stories, as you know, you've been covering it, comprehensively over the last several months. Jo, tak nebyly ty příběhy pokrývány, že jo, úplně za ty poslední měsíce, no to my víme, že jo. Ukrajina neustále vítězila, že jo, a tak dále. Jo, a ta linie se držela prostě do poslední chvíle. This is not necessarily new. This cannon fodder. To není nic nového, jo, to posílání krmiva pro děla. Treatment of the Ukrainian personnel has been going on. Jo, a teda zacházení s ukrajinským personálem, čili vojáky. For, the last 11 months, for God's sake. So that's not. Tak to je během posledních 11 měsíců. Not new. And yet, nic nového. The fact that now it's being presented with this kind of urgency by the New. A najednou jako urgentně se tady začaly objevovat výzvy. New York Times as if it's something new and different. Jako v New York Times, že to je něco úplně nového a rozdílného. It's one more sign that this program, the US program, jo, je další znak toho, že program Spojených států trying to use Ukraine as a proxy to defeat Russia. Použít Ukrajinu jako beranidlo proti Rusům, že, jako zástupce proti Rusům. Coming to an end. Tak končí. Yeah, very interesting timing of these New York Times. Ano, je to velmi zajímavé načasování od New York Timesu. Pieces, I would say, within the matter of a day or two apart from of each other, slamming the bureaucracy. Jo, náhle ze dne na den napadají and the corrupt government in Ukraine. Byrokraty a skorumpovanou vládu na Ukrajině. Interesting. Larry, great to see you as always. Merry Christmas. Larry, díky, že jsi přišel, že jsem tě mohl vidět. Veselé Vánoce. Thank you so much for your insights on this as always. Tak, Same to you, Clayton, měj se krásně. Ty Thank taky you so much for ahoj. watching this segment here at Redacted.